Když se 23. srpna v budově UV na Starém náměstí v Moskvě z letiště jsem dopravený Dubček setkal s Brežněvem poprvé po vstupu vojsk, vypadali oba jinak než předtím v Černé nad Tisou a v Bratislavě. Stáli proti sobě osamocený nervózní zajatec a pán situace nechtějící se smířit s fiaskem. Ten i onen byli nuceni se ovládat, hledat východisko z toho stavu odsouzeného k prohře pro všechny. Brežněv nevěděl, že na ruzyňském letišti před nástupem do sovětského letadla velitel 7. výsadkářské divize Gorilov přemlouval Dubčeka, aby tam zanechal prohlášení klidu, ale Dubček odmítl a vůbec se mu nechtělo nastoupit do letadla. Jinak to nejde, domlouval mu plukovník. A potom se s Dubčekem něco stalo. Pochopil, že nemá smysl vzdorovat a jako by se už viděl v mrazivém Rusku s hlídacími psy u ohně tajgy, docela neočekávaně se plukovníka a dalších důstojníků zeptal: nemáte vodku? Jeden z nich vytáhl z kapsy čtvrťák, Dubček si párkrát lokl a nastoupil do letadla. A teď Dubček v Kremlu. Brežněv. Jak se cítí soudruh Černík? Dubček. Špatně. Jako všichni. Podgorný. Špatné zdraví? Nebo nálada? Dubček. Je mu těžko. Brežněv. No, my vlastně nemůžeme předpokládat, že je u vás veselo, ale tady nejde o náladu. Teď si musíme rozvážně a střízlivě pobesedovat o tom, jak se dostat k řešení. Po několika minutách Dubček, všechno je to těžké. Vojáci, pořád jsem pod zbraněmi, 7 hodin jsem nemohl vystoupit z auta, z obou stran automaty, obrněné vozy, co pak je to lehké? Brežněv, bezpečnostní opatření. Kosygin, já jsem přijel do Karlových Varů a hned jste mi dali 5 lidí k ochraně, já jsem neprotestoval, naopak jsem byl vděčen. Dubček. Soudruhu Kosygin, to je nesrovnatelné. Vás ochraňovali dobrovolně, mě teď násilně. A ještě fragment rozhovoru. Brežněv. A co, kdyby jsme pozvali soudruha Černíka? Dubček. Já myslím, že byste měli raději někam sem přivést Smrkovského. Brežněv. A co takhle krýkla? Je to okamžik, kdy se Brežněv poprvé přestával ovládat. Jeho poznámku mohli ocenit jen kolem stojící spolubojovníci. Pro Kreml jsou Smrkovský, Krýgl, Golčtyk, Šik jako rudé hadry pro býka. A když Dubček vyslovil jméno Smrkovského, bezděčně vypadlo z temných hlubin Brežněva to rozhořčené, jízlivé, a co takhle krýkla? Pro členy politbyra není vůbec lehké zcela zlomit Dubčeka, aby byl povolný, aby skrotl. Jsou ochotní mu odpustit všechny prohřešky, když přizná, že to nebyl on, ale jiní jeho spolupracovníci, co udělali škrt přes rozpočet a popletli ho. Nabízejí mu stýblo, aby se ho chytil. Brežněv, to, o čem mluvíme, nenavěšujeme na tebe. To dělali jiní za tvými zády. Nemohl si všechno vědět. No tak. Dej se do toho, kaj se,
slib, že se polepšíš, vyslov ta očekávaná triviální slova. Nic je to nestojí, tvé pokání nebude nikdo brát vážně, ale rituál bude dodržen a ty se staneš opět bývalým Sašou, drahým Alexandrem Stěpanovičem. Ale když Dubček nepřijme pravidla hry, tón rozhovoru se změní. Kosik, vy odpovídáte za Československo. Naše povinnost je myslet. Bude snad někdo myslet za vás? Byly chyby? Byly chyby. Je třeba vycházet ze situace. Hledejte východisko, přemýšlejte. Dubček s vrozenou prostomyslností, s veškerou svou tehdejší naivitou, upřímně věřil v ideály, zatímco spolubesedníci kárajícího pro nedostatečnou oddanost těm ideálům jim už dávno nevěřili. Do Moskvy dopravení Češi a Slováci byli z té nesmyslné situace na rozpacích. Příkoří jim způsobili ti od nichž to nejméně čekali. Ale i kremelské vedení padlo do léčky. Kdyby na ulicích Prahy bylo ozbrojené povstání s palbou ze všech koutů, balkónů a oken, bylo by možné vojenskou operaci v Evropě po druhé světové válce, jedno z největších, ospravedlnit. Vynutila si kontrarevoluce. Ale absence ozbrojeného odporu zhodnotila sama o sobě vstup vojsk jako nežádoucí, hloupý, směšný. Byla to drtivá morální porážka Svazu sovětských socialistických republik.